Jižní část Žižkova, též zvaná Olšany, je významná mimo jiné největším českým pohřebištěm, kde je dle odhadu 2 miliony hrobů. Nacházíme se tedy na olšanských hřbitovech u stejnojmenné zastávky. Olšanské hřbitovy jsou na Žižkově mezi ulicemi Vinohradská, Jičínská, Olšanská a Jana Želivského. Rozkládají se po celém bloku mezi nimi. Aby toho nebylo málo, tak k těmto hřbitovům ještě patří vojenská pohřebiště, židovské hřbitovy a nový židovský hřbitov. K těmto hřbitovům se dostaneme ulicí Jana Želivského, kde nalezneme zastávku mezi hřbitovy. Věřím, že její pojmenování je všem určitě jasné. Dnes se ale nepodíváme na zastávku mezi hřbitovy, ale na zastávku Olšanské hřbitovy, která se nachází na Vinohradské, neboli na jižní straně hřbitova, o kterém jsem již mluvil. Tramvajová zastávka se nachází uprostřed již zmíněné Vinohradské, těsné blízkosti náměstí Jiřího Zlobkovic. Zprovozněna byla roku 1929 a nahrazovala zrušenou jednokolejnou blokovou smyčku Flora. Ta odbočovala z Vinohradské o dvě ulice dříve ve směru z centra a dále pokračovala vpravo do Jičínské ulice, po které nyní vede trať k Orionce. Nová smyčka Olšanské hřbitovy byla původně obousměrně pojížděna, jako třeba divoká šárka, a umožňovala obracení tramvají od Flory. Od Želivského se do ní vjet nedalo, ale vyjet z ní ano. V roce 1962 zde probíhala rekonstrukce a při této příležitosti byl zrušen oblouk ze smyčky k Želivskému. Smyčka se změnila v jednokolejnou s jednou předjízdnou kolejí, což znamená, že už nebyla obousměrná. Když se zde v roce 1979 začal stavět metro, proběhly tu ještě nějaké změny. Od té doby smyčka vypadá jako dnes, což znamená, že se do ní dá vjet ze všech směrů a vyjet z ní se dá rovněž do všech směrů. Využívají převážně cestující mířící na Želivského, co z 15 nestihli přestoupit na Floře, nebo návštěvníci hřbitova, kteří si cestou z metra chtějí ušetřit čas. To se jim většinou daří, protože těch 6 linek, co tu jezdí, spolehlivě zajišťují, že z Flory ve špičce pracovních dnů odjíždí tramvaj téměř každou minutu. Když jsem psal scénář k této recenzi, chtěl jsem kritizovat, že na nástupištích není žádné zábradlí. Ale ono už tady je, což chválím. Dále musím pochválit, že na obou koncích těchto nástupišť jsou přechody. Dále jsem chtěl i kritizovat, že tu není střížka. Ale i tu už jsem přidali, což také chválím. Abych recenzi zakončil ještě pozitivněji, musím zmínit park Jiřího Zlobkovic, který je sice malý, ale je tu pár cest, dětské hřiště a hlavně by se dalo říct, že do něj vlastně patří ta smyčka. Zastávka mi tedy připadá skvělá, moc se mi líbí, myslím, že má vše, co taková zastávka potřebuje a za to tedy dávám úctyhodných 77%.